Před 3 roky jsem začal mít celý den jako jednu velkou rutinu. Změnilo mi to život. Byl jsem produktivní a stíhal jsem toho 2x víc. A prostě to bylo to, co jsem potřeboval k dalšímu růstu na další level. A dneska ti ukážu, jak si jednoduše takovouhle rutinu nastavit, aby si z toho vytěžil co nejvíce. Pojďme na video. Za prvé, k čemu je rutina? Rutina je opakující se cyklus, kde jsou za sebou nasázené návyky, nejlépe ve stejný čas, každý den. Máš nějaký velký souhrn návyků, které potřebuješ v tom dni rozprostřít, ale aby to bylo systematické a dávalo to smysl. Ale asi se ptáš, proč je ta rutina tak moc zásadní? Proč produktivní lidé používají rutinu jako svůj top nástroj? Je to jednoduché a má to spoustu výhod. Rutina je jednoduchá na přemýšlení. Tvůj mozek může vypnout. Nepřemýšlí o tom, kdy si budu čistit zuby, kdy budu číst, kdy jdu do posilky, kdy si dělám jídlo a tak dál. Prostě to máš na papíře napsaný, v jaký čas to každý den ve stejný čas děláš. Tím pádem mozek může vypnout a soustředit se na jiné, důležitější věci, než to, co si vezmu na sebe, co budu večeřet, kdy budu číst, kdy půjdu do posilky a takovýhle věci, které nám jenom zaplňují mozek. Zbytečně. Rutina je prostě struktura. Víš, kdy, co a jak. A hlavně ty návyky, které jsi určil, dokážeš dělat pravidelněji. Když máš návyk a řekneš si OK, v 6 hodin večer vždycky čtu, tak to bude pro tebe mnohem úspěšnější ten návyk dodržovat, než kdyby jsi řekl každý den čtu. OK, ale ten mozek celý den přemýšlí, kdy číst. A pak se k tomu nedostaneš. Protože ten mozek, neboli ty, nevíš přesně, kdy to máš udělat. Tím pádem to odkládáš, chodíš okolo horký kaše a prostě to neuděláš. Podtrženo sečteno, správně nastavená rutina ti ušetří spoustu času a mozkové kapacity. A teď se podíváme na to, jak si ji nastavit. Za druhé, jak si nastavit rutinu. Za A. Čas. Musíš si nastavit pevný časový rámec celé rutiny. Ať už je to celodenní, nebo ranní či večerní. Musíš si říct, rutina večerní začíná v 8, když přijdu z tréninku a končí v 9, kdy jdu spát. Ranní mi začíná v 7, v 6 hodin, kdy vstávám a končí mi třeba v 8. Když máme pevně nastavený začátek a konec rutiny, náš mozek pak dokáže predikovat, co bude dál. Když totiž přijdu třeba v 8 z toho tréninku, tak můj mozek, jakmile přijdu domů, tak ví, že za hodinu cca budeme spát. Tím pádem v této hodině, v této večerní rutině už bude se připravovat do postele, bude klidnější a pak se nám bude i lépe třeba spát, usínat. Neboli prostě ten mozek ví, co ho čeká a dostane se do toho módu jednodušeji. Je jedno, jak dlouho ta tvá rutina bude trvat. Hlavní je, aby to bylo ve stejný čas každý den. Protože jen tak rutina bude efektivní a tvůj mozek s tebou bude spolupracovat. Tím pádem měj začátek, konec a dodržuj to každý den. A tu rutinu si samozřejmě musíš udělat z návyků. Každý ten návyk si prostě rozepiš na papír. Od 6:10 do 6:20 se sprchu, od 6:20 do 6:30 medituju a tak dál a tak dál. Prostě si musíš přesně určit, kdy ten daný návyk děláš, aby si to věděl přesně. Tím pádem, stejně jako si ohraničil celou tu svoji rutinu, ohranič si i ten daný návyk, aby si mohl postupovat v té dané rutině. Fakt mi to pomohlo si to dát na papír a prostě vědět, v kolik daný návyk dělám. A to nás dovádí k další věci. Za B. Optimismus. Já jsem byl, dejme tomu, trochu neoptimistický, trochu nerealistický v tom, když jsem si před 2 rokama dělal svoje první rutiny. Dělal jsem je hrozně na dřeň. Neměl jsem tam žádný prostor k neúspěchu. Tím pádem jsem většinou tu rutinu ani nedodržoval. Nebo aspoň tak, jak jsem si napsal na papír. Byla prostě nesplnitelná. Dal jsem si tam tolik návyků, které jsou sice prospěšné pro mě, ale bylo jich tak moc, že jsem to v tom časovém úseku nedokázal stihnout. Samozřejmě ty návyky samy o sobě nejsou zbytečné, ale
Chceme, aby ta rutina byla fungující, aby byla jednoduchá. Tím pádem musíme tam dát jen ty návyky, které, když je budeme dělat 20% času, nám dají 80% výsledků. A také ty návyky musíme přesně vědět, jak dlouho nám budou trvat. A dát si tam nějakou rezervu. Nějakou rezervu pro neúspěch. Aby ta rutina byla splnitelná. Aby si to mohl každý den splnit. Protože já jsem třeba měl tu rutinu tak nabitou, že jsem ji žádný den nesplnil. A pak mi to hrálo na mozek, hrálo mi to na myšlenky, že tyjo, já to tady nedokážu, já jsem špatnej, ani nedodržím rutinu. Jak pak můžu být úspěšný, když tady nedodržuji ani základní návyky? No, bylo to kvůli tomu, že jsem prostě si to dal moc těžký. Dal jsem si moc krátký čas na sprchu, moc krátký čas na zuby, moc krátký čas na meditaci a tak dál. Prostě udělej si to s rezervou a buď optimistický. Za třetí, jak si udržet návyky. Kumulace. Kumulace je slovo, které potřebujeme. Je to návyk za návykem. Návyk za návykem. Kumulujeme návyky k sobě. A to, že je kumulujeme k sobě, vytváří dané pořadí těch návyků. A to je to kouzlo. Kouzlo je, že máš seskládané návyky po sobě. Víš, že jdeš jíst, pak si jdeš čistit zuby, pak jdeš číst, pak jdeš meditovat, nastavíš si budíka a jdeš spát. Tomu se říká kumulace návyků. Víme tu danou posloupnost a všechny je smrskneme k sobě. Víme, že po skončení večeře jdeme hned si čistit zuby a náš mozek to už dělá podvědomě. Neřekneme si, že dokončili jsme večeři a teď půjdu si číst, meditovat nebo rovnou spát nebo si čistit zuby. Ne, náš mozek ví, že po večeři si jdeme hned čistit zuby. Tím pádem si jdeme čistit zuby a ani o tom nemusíme přemýšlet. A hlavně, když je máme takhle kumulované u sebe, ten daný návyk je mnohem těžší vynechat, protože prostě víme, že když si vyčistíme zuby, tak jdeme potom číst. A ne meditovat, jdeme potom číst a po čtení až jdeme meditovat. Tím pádem je velmi malá pravděpodobnost, že bychom jeden návyk přeskočili, pokud víme tu danou posloupnost. Kumulace je to kouzlo. Prostě vědět, že tohle je seznam, který musím udělat v takovejhle posloupnosti. Pamatuj si, čím lehčí pro mozek je ta rutina, tím efektivnější. Teď si otevři Google dokumenty a jdeme si to hezky sepsat. U každého toho návyku si dej přesný čas, kdy začíná a kdy končí. A jaký návyk potom navazuje. Vytisni si to a dej si to na zeď. Abys to každý den měl před očima. A za týden už to budeš dělat úplně sám. Bez žádného papíru. A budeš to dělat sám i proto, protože jsi si ji udělal jednoduchou. Neboli efektivní. Za čtvrté, shrnutí. Rutina je časový úsek nebo něco, co se opakuje každý den nejlépe ve stejný čas a obsahuje návyky. Řadu návyků. Nejlepší jsou návyky, které ti za 20% času dají 80% výsledků a z toho si tu rutinu udělej. Ostatní na ně kašli. A hlavně buď optimista. Dělej si to tak, abys to dokázal splnit. Ne, aby to bylo lehký, ale abys to dokázal splnit a nebylo to nemožné. Ohranič si svoji rutinu a každý den ji dodržuj. I samostatné návyky si taky ohranič. A nakonec kumuluj návyky k sobě pro co největší efektivitu, aby si v té rutině měl posloupnost. Protože jen tak dosáhneš té nejlepší rutiny. Tak jo, gratuluju, teď máš vytvořenou svoji efektivní rutinu. Tak jo, díky, že jsi video koukal až sem, pokud se ti líbilo, určitě nezapomeň dát odběr a zvoneček, aby ti neunikly další zajímavá videa. A pokud bys chtěl se mnou navázat lepší kontakt face to face, třeba na Meetu, tak rozhodně klikni dolů do připnutého komentáře nebo do popisku, vyber si termín a můžeme se spolu na Meetu setkat. Těším se na tebe a jako vždy, já věřím, že to spolu někam dotáhneme. Čau.